Čau, já jsem Martin Kisbuk. A dneska vás naučím frontside over. Overcrack, byste měli mít frontside grind. A kruky, backside. A když tadyhle ty dva triky zkombinujete, tak dostanete. Overcrack se rozjete normálně jako normální grind. Děláte olí a jak se to jakhle ve vzduchu, tak se připravíte, tak byste chtěli dát backside krukit, nasadíte a musíte mít váhu na přední noze. Ale ne moc, aby vám to neutřelo. A pak jenom klesíte. Máte krukit. Že když to dáváte na minuty či na litry, tak to můžete jít zkusit na větší. A vy co tam má ten debil? Složku s názvem prdele a fotí si všechny prdele, co vidí debil. Víš co? Co se tam objevil?